Ahoj lidi, vítám vás u té reakce, super čuper, pičo v okno, musím tady dát jinak. Kámo, můj bordel, co mám na stole, je úplně, vole, v prdeli. Já jsem chtěl jenom říct, vole, takhle veřejně na internet, vole, mi to úplně uprdele. Jsem docela prase, vole, takže sorry. Chtěl jsem říct, že, vole, nevím, co jsem chtěl říct už. Takže tak, necháme to tak, prostě, leží to na zemi, necháme to ležet, to nevím, co jsem chtěl říct. Mám výpadky paměti, asi nevím, jsem hodně zhulenej kokot a vole, napadlo mě, vole, že zkusím, pičo, našel jsem, kámo, musel jsem se o to s vámi podělit, jo, našel jsem beat a ten beat se mi mega líbí a teďka ho musím, vole, pustit, pičo, ale je to fire beat, jak piča, kámo. A vole, jde a jde. Mluví o mně furt furt hovna, no by tam nalídne jako kráka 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 král. Vosa vosa ty si kár, pojď mi cucat cucat kár, no by jedu jedu dál. Ej, ty se furt laughing laughing, jakože se mi more směš, no by vede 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 vítěz, zase sem haj jako věrvěš. Čumíš jak dedededegeš. Dedegeš No pida dáva, ty si kráva, more znám svý svý práva. Ano, nečum na mě, nečum na mě. Vy jste v hovně, vy jste v díře, no pina. Nalítá tam, já si nehraju na rytíře. Mám to v píče, musím jít rovně, kde jste ty. Dej mi míče, dej mi v píči všechno, co ty máš. Vovovovovosap, no pidlu Lukáš. Tak, vole. A vole, nevím, proč jsem to udělal, chtěl jsem zandat jenom, ten beat mě baví. Jenom jsem vám chtěl pustit beat, vole. 2 minuty intro, v pohodě. Jenom si pustit Cheekdos. Od FNL Zone samozřejmě, Shadow FNL Zone. Omlouvám se FNLovi, vole, že jsem neudělal reakci ještě na to jeho album. Jak jsem to slíbil, já vím, že se to slíbil, jestli to pamatuju. Jsem píča, prostě nebudu slibovat věci, když to pak neudělám, jsem prostě čurák, dejte mi pěstí, vole. Já si mutnu ten mikrofon, to mám docela nahlas. Dobrý. Halo? Už je to ready asi, nevím. Nemusím to pustit, jdu na to reagovat, uvidíme. Ten Shred, vole, dělá dobrý beaty, vole. Ten kámo, toho použi... Fakt ty beaty teďka, fakt zná hrozně moc lidí ty beaty teďka. Takže shoutout, tenhle beat taky jsem do něj, vole, to. To je jedno. You're now listening. Vanilla Music. OK. Dneska jsem ready na to sklapat, peklo je dole, proto musím být high. Kurva si myslíš, že jsem feťák, být nejlepší v oboru má svůj den. Montu já si cítím jako satan, kolem mě kundy a zkaže dežá. Tu super den mám chudím narvat, zavři dveře a ochutnej mu lep. Jdou za zuby, krajím to skrýli, pekle zaplatili mi první EP. Uši tady didy, dal jsem to bez chyb, chybu je jinde, se nehodlá dělit. Do cloudu pode mnou sypu ty bar. Tenhle projekt je můj personal raz. Rádej ty platí můj studio car. Prasky ty bars jako fireball. Swag, mic, ganja a v sobě mám nejroll. Tuzle je to by bitch na hlavě drdol. Já dal se mi jednou a nedala pokoj. Co se tu hotu handle, večer ve městě mi oči svítí jak Ej. Blinker. Mě na story a napiš na Twitter. Rolling ten s tou pičou jako Mick Jagger. Onu kurvu piče jak fentanyl. Dostane ze zadu boromir. Jak to mě posune bradu jak gitary. Dívám se na tebe z vrchu té rodaky. Ruko tak velký, že ho nikdy nezulím. Volá mě plak, prej, jestli se nenulím. Dám radši do nosu než do kundy, cítím se jak hudy, dám obnou na chvíli. Všude potkání mým město je Paříž, už dávno neděláme hudbu za Harry. Píšou mi teď, že je to kurevsky baví, furt je mi boj, jako kelit o kabí. Ale ty sneky jsou skurveně slabý, vypl jsem to, Muhammad Dali. Hey. Tři roky starý a tvůj rap ty pičo smrdí jak já. Kámo, to je už tý, jak vole, oni mají, kámo, prostě úplně mají, jakoby, no vole, tu, co to, to... Co to je jako? Co to je jako? To je jako... Jako cukr, jo? Cukr. Pracho. Dal bych cukr. Do kundy cítím se jako, když dám obnou na... No nic. Jak fentanyl. Dostane ze zadu boromir. Jak to mě posune bradu jak gitary. Dívám se na tebe z vrchu té rodaky. Ruko tak velký, že ho nikdy nezulím. Mohu mě plakre, jestli se nenulím. Nové
sekundy cítím se jak hodíš dámovno na stůl. Všude potkaní mý město je Paříž, už dávno nedělá. Baví, furt jedu bolin jako Kellyn po kabli. Tvoje místy jsou skupeně slabý, vypl jsem to Muhammad Ali. Vyhraš býtý tři roky starý a tvůj rap ty pičo smrdí jak kavín. Já furt cipu slova zuby, jde mi to od ruky, začal jsem od nuly, bro. Ti se tu modlí k Bohu a prosí ho, aby nám to nikdy nevyšlo. Když jsem se potápěl jako Titanic, nechci se vypařit, jsem odhodlanej a pomalovanej. Tak každé party je celá kru mimo a někdo zase pičo zhání emo. Zase jsem moc, zas gundy to cáká, nemel pičoviny, navem si přáká. Čo zastřílí jaká káká, smířený s tím, že přijde taky ztráta. Chci dělat music a otočit balík, když mám na to chuť, no tak zamotám talíř. Další tři pošlu, abych to mohl nabít, pořád jsem dole pičo, stejně jak Havíř. To jsou kameny pyramida, palí mě to v nose, vyjebaná žiravina. Lidi dá jen stáže lakina, ale supino, kundo dá, že jenom díra. Jsem kurevský, chodím jako Quasimodo, dávám do kela pičo, šloc jako 50. Mama, podívej se na nás, vydy, já ty brzy nechci skončit na ulici. Slyš mu jak, na bohák struna, dal jsem jí dvakrát a chce to nést znova. Teď je to zní jako sinskýho bonga, dal do ní prsty jak ponořit do akvária. Bupy jak chladné jak mrr, tahám to z recka a letím jak lež. Sinou je mamba, žava jak varna, sede jak kočka, uuuu. Zase jsem kurevský, fakt nevím čeho, kam se mám zbytky, to rolím jak lečo. Já jsem ten iPhone a ty se klej Android, pičo. Če sem ti vrátí ten Dejs, ale hned je to přešlo. Na sobě mám pičo, byli zajebaný Aerosmith. Malý lítej vzduchem jako vyjebanej hurikán, já nevím. Já nevím, já neznám, tak se mě neptejte na gram. Já střílim pytle na drag propál, zatím jenom práce a večer odpál. Smažky bloků to bouchá jak creeper a mý bar je ostrý jak Karol Jarý. Prašet okay. Papetnou cat, cat na těle jak už je fat. Hey. Make money, no friends, running zádech Nike, back. Hey. Náš rap nesmrdí jak septik, pod sem ukážeme ti ten trik. Aaaaaaa. Mám pičo stik, sedí doma mají stik. Mám dostatek, je to zvyk, se zmrdí, nemám žádnej soucit. Mrdco! Sundali.